Desítky studentů z různých pražských středních škol a gymnázií si v Brožíkově sále staroměstské radnice slavnostně převzali ocenění za výkon v soutěžích oborových předmětů a v olympiádách v různých disciplínách. Již 18. ročník vyhlašování těch nejtalentovanějších a současně předávání pamětních listů organizoval Dům dětí a mládeže ve spolupráci s Ministerstvem financí a hlavním městem Prahou. Dá se říct, že máme ještě pořád hodně těch, kteří se sebou chtějí něco dělat, a dokonce v některých vědomostních soutěžích nám počet soutěžících stoupá. Je to většinou pro talentované žáky a my to rádi oceňujeme, tady ty jejich snahy a nejlepší jejich výkony. Studenti soutěžili například v českém, francouzském či ruském jazyce, v matematice, programování, filozofii, politologii, biologii nebo astronomii. V 11 letech jsem poprvé začala řešit tu astronomickou olympiádu, takže to vlastně potom byl takový ještě vážnější zájem. Je to poměrně prestižní cena a jsem moc rád, že takhle dopadlo. Jsem blíž k svému cíli a dokázala jsem si, že něco dokážu. Pamětní listy byly pro vyhlášené studenty jakousi satisfakcí a také motivací před republikovými koly, která proběhnou ještě v červnu. A které pohlaví je nadanější? Já si myslím, že je to o tom, kdo se do toho takzvaně položí a jak kdo se tomu k svému oboru věnuje. Na ty jazyky ty děvčata bych řekla, že jsou třeba šikovnější a v řemeslech zase máme chlapce. Většinou se chtějí studenti oboru, v němž zvítězili, věnovat i v budoucnu. Největší pravděpodobností chci studovat na matfizu. Rád bych se věnoval biomedicíně a různě věcem v tomto oboru. Univerzitu bych chtěla studovat zrovna psychologii, ale v budoucnu bych chtěla se uplatnit v překladatelství z angličtiny do ruštiny nebo z ruštiny do češtiny. Někteří úspěšní řešitelé a vítězové se připravovali na soutěž i 3 roky a umístění v takové soutěži jim pak otevírá dveře na různé školy či univerzity. Lenka Castillo, Televize Praha.